padám na kolena, aby se mě Zuzko celý život měla ráda. Jo. A měla hrozně ráda. Jo. A mám pro tebe překvapení. Petře, chci poprosit o něco od tebe. A nesmíš to nikomu říct. Chtěl jsem požádat Zuzce o ruku, že chci dát do Hermelínu tady ten prstýnek, aby to bylo pro ní překvapení. Zuzko, posledám ti hermelín. Teď to, Peťo, půjdem do hospody. Ne. Tak a končíme. No hurá! Hurá! A Zuzko, jak se ti líbil ten prstýnek? Jaký prstýnek, já o ničem nevím. Jak jsem ti poslal v tom hermelínu? Já o ničem nevím. A jsou ty hermelíny, Davide? Pojďme zvedat auto. Já pak už se mi už nevím. Prstínek. Protože jsme kamarádi Michala. Mula, sola, letě, sola, pera, sola, kalonia. Sola, seňa, mala, kona, kenure. Sola, seňa, kala, sola, moreti. Ja, sola, la, kera, sola, ti. Hej, hej, hej. Dobrý den. Máte hemeliny, prosím? A kolik stojí? Ano, máme. Dva poslední. Dva poslední hermeliny. 220. Tak, Alenko, tu máš peníze. Já je nemám. Máš je? Jo. Tu máš chlubovku. Gracias, bravo. No, si prstínek? Nenašla. Já taky ne. Alenko, já už ti hlavní životě již nikdy nebudu. Prosím vás, máte hermelín. Už nemám, já musím srát tomu Italovi. Děkuji. Tak kde pak je ten Ital? Tamhle je. Podrží mi Elizabeth. Můžu si vzít, prosím vás, ten hermelín? Nusa, nima, nusa, nina, nene, nusa, nina, nene. A víš co? Lusu, rýba, suču, lisu, moši, su, sanutu. Sanita, čarlíče, hrdy, smými, čad jenedím, čad lisu, lisu. A Radko, ten prstínek v tom hermelínu není. Elizabeth, návam si. Já se lorá, kýra se lorá, hej, hej, hej. Tak na cestě.
jste nějaký prostý nebo ne? Žádný jsme nenašli. Jsme hledali prstínek a jsme ho nenašli. Byl jsem tam jen si tady, no, a taky ho nenašli. Teď je to té ztratil. Zuzko, prosím tě, kdyby jsi nenašel ten prstínek, no, tak bych jsem ti koupil novej. Bral by si to? Určitě. Tak jo. Tak ti nabusu, jo? Ahoj. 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 Dobrý. U tety. A jak jste se měli vy? My jsme máme blbě. Co se nám stalo? Když jsem koupil prstýnek a ztratil se. Ztratil se prstýnek. Ale víte, co se stalo? To byste asi neřekl. Co? Dala si hermelín. A víte, co tam bylo v tom hermelínu? Co pak tam našla? Prstínek. Hurá! Jenomže, Míše ho snědla. Ty, Míšo, musíš jít potom na záchod. Zuzka, promiň, to byl pro tebe ten prstínek. Tak já jdu na ten záchod. Už tu je, Míšo. Já se nemůžu soustředit. Míšo, už to máš hotový. Pospěš. Udělali jsme si sváteční Jsem je v klidu. Já tady mám na ten vznik takový hezký talířek, takže bych ráda, aby už to bylo hotový. Nejde. Tak já stočím pro ten butalás. Já to nechci. Ježišmarja, ten Míša to spláchl. Hleďte se lepila, sola kaloňa. Sola seña mala coña queñore, sola seña calasa la morati, ya salo la quiera salati, hey, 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 sola pela chulali, chula cala, sola cala malali, chuca sale mole cala sola que, sola se lava la corazón. Zuzance, Petře, no. Petře, koupím prstínek novej. A já to beru za slovo.